Mladší dorost v letošní sezóně prožil úspěšný rok. Radíme, jak by si zhodnotil celou tu sezónu? Tak zhodnocení celé té sezóny, já si myslím, že byla celkem úspěšná, i když samozřejmě ke konci potom v play-off se nám nepovedl ten poslední krok a vyřadil nás Hradec Králové, ale jak už jsme předešlém rozhovoru zhodnotili tu soutěž, my jsme samozřejmě na ty hráče, který pod náma letos trénovali, byli hrdí, protože odvedli obrovský kus práce a samozřejmě se posunuli v té kariéře a nastartovali to a pokud by v tom pokračovali dál, tak si myslím, že nás vždycky nově čekají dobrý časy. Vy jste na rozdíl od ostatních kategorií neměli problém s počtem hráčů. Byla to pro tebe velká výhoda jako pro trenéra? Velká výhoda to samozřejmě pro trenéra je, my jsme se samozřejmě na to už připravovali delší dobu, my jsme chtěli samozřejmě ten kádr už i v té letní přípravě mít co nejširší, takže jsme pracovali zhruba ze 37 nebo 38 hráči a potom samozřejmě jsme měli jednodušší roli v tom výběru těch hráčů, protože potom pro sezónu jsme měli v kádru asi 22 nebo 23 hráčů plus tři brankáři a samozřejmě nám obrovsky pomohlo to, že v Mostě bylo naše Bčko pro mladší dorost, takže ty hráči, kteří byli méně vytěžovaní, anebo samozřejmě čekali na to, až nám biologicky k tomu dospějou, protože ta kategorie mladšího dorostu je tady v tom bohužel neúprostná a ta biologie u těch hráčů je samozřejmě rozdílná, takže i ty hráči měli možnost se udržet nějakým zápasovým rytmu a byť by třeba dostali kratší ice time u nás, tak měli tu možnost hrát Bčku a spousta z nich i se v tom Bčku vyhrála a mohli potom nastupovat normálně u nás dorost. Kde byl vlastně ten recept ty hráče navnadit takhle, že celou sezonu předváděli výborný hokej? Tak ono to samozřejmě už začalo v létě, to je to, o čem jsme se bavili, o té konkurenci, ale pracovali jsme s hráčima, který troufnu si tvrdit sám za sebe i za Jardu Hýbla, že to jsou hráči, kteří zase ten hokej milujou a jsou schopní pro to udělat všechno a navážu na rozhovor s Radkem Mrázkem, tyhle ty kluci, pro ně už je trest, když by nehráli nebo byli vyřazeni ze sestavy, což je samozřejmě jako pro trenéra jednodušší práce. Oni samozřejmě musím říct, že jsme hodně trénovali a oni tvrdě pracovali, proto si myslím, že ta výkonnost za celou tu sezónu nebyla kolísavá a byla spíš stoupající a určitě by to mohl, jak už jsem řekl, být příslib pro litvínovský hokej. Ty hráči chtějí na sobě pracovat, chtějí se zlepšovat a to si myslím, že je alfa omega v hokeji. Vás v letošní sezóně táhla hlavně Lajna, Jindra, Jouza a Mišák. Co by si k těm hráčům řekl, protože ten jejich bodový přísun byl až neskutečný? Tak ten bodový přísun určitě byl až neskutečný, ale já si myslím, že ten výsledek konečný byla práce všech těch hráčů. I těch hráčů samozřejmě ono během té sezóny některý hráči dostanou víc prostoru na přesilovkách, některý zase dostali víc prostoru v oslabení a takže neměli šanci ani tolik bodově se třeba prosadit, ale ono jakoby ten konečný výsledek je samozřejmě práce celého týmu. My si to samozřejmě od začátku říkáme, že pro ten mančaft je důležité jak první golman, první lajna, tak samozřejmě i hráč, který momentálně je ve čtvrtý lajně, protože každý hráč je potřeba i v tréninku. I to jenom, že všichni hráči trénují naplno, tak vlastně zvedají i výkon momentálně první, druhý lajny a nemáme problém s počtem a samozřejmě ty hráče jsme k tomu nějakým způsobem museli přesvědčit a ke cti těch hráčů je to, že se nechali k tomu přesvědčit a proto ty výsledky potom byly takový, jaký byly. Vy jste se po letech dostali konečně do play-off. Jaké bylo připravovat ty hráče vlastně na soutěž, kterou předtím ještě neznali? My jsme nad tím přemýšleli a samozřejmě jsme to zvolili trošku jinak. My jsme ještě před play-off udělali takový jako minikém, kde jsme se prostě zaměřili na to, aby ty hráči se pomalu připravili na to, že vlastně to playoff je jiná soutěž než základní část. To znamená, že tam se vlastně všechno maže a ta hra je vlastně o jeden nebo o dva levely daleko rychlejší, tvrdší a samozřejmě ten konec může být rychlej, takže my jsme se snažili ty hráče namotivovat jak po psychické stránce, tak ale i po fyzické stránce. Bohužel se nám to nepovedlo udělat ten krok a nepodařilo se nám postupit přes Hradec. Chybělo málo, kdy vlastně ty by si viděl takový klíčový moment té série? Ta série byla celkem vyrovnaná,
I celkem ty výsledky, které jsme předváděli v té druhé nastavové části s Hradcem Králové, byly pro nás velmi dobrý, ale bohužel první utkání, a to bylo možná asi tou neskušeností těch hráčů, prostě si to museli zkoušet, jak se hraje to playoff, a v druhém zápase v Hradci Králové, který jsme samozřejmě přivezli tu sérii zpátky, tak jsme předvedli velmi dobrý výkon a myslím si, že v tom posledním utkání tady doma, kdy jsme prohráli v prodloužení, už to bylo spíš o štěstí nebo o náhodě, protože ty šance byly na obou stranách. Dneska nemá cenu ani se vracet k tomu, jestli jsme vstřelili branku, nebyla uznaná, nebo že jsme byli vyloučení asi právem. Ale důležitý je pro ty kluky, že si to zkusili už takhle v mladém věku zahrát playoff a bylo by důležité, aby se jim to podařilo dál a dál, protože ty zápasy toho playoff potom ukazují tu kvalitu toho hráče, protože ono přece jenom v té základní části je to trošičku jiný hokej a určitě, když se všichni nad tím pozastaví a podívají se, tak úplně stejně to funguje třeba v KHL nebo v NHL, protože tam je 2,80 utkání základní části a samozřejmě jsem spoustu těch utkání viděl a kdo s tím má nějakou zkušenost, tak určitě musí potvrdit moje slova, že v základní části kolikrát některé utkání nemají tu kvalitu patřičnou, kdy člověk si myslí, že přijde na NHL, ale přijde playoff a to už je jiná soutěž a tam ty hráči už se sami motivují a ty výkony jdou třeba o 120, o 130% nahoru. Jste předváděli výsledky typického litvínovského hokeje z dřívější doby. Byla to nějaká taktika toho, že jste takhle útočili, že vlastně většina zápasů končila třeba přes střelkama 7-6 a tak? Tak my jsme samozřejmě před sezónou přemýšleli o těch hráčích, který prostě budeme mít a zvolili jsme tuhle taktiku a já si myslím, že tohleto, protože jsme se snažili samozřejmě napadat a snažili jsme se brusit a hrát rychlej, kondiční, důrazný hokej se spoustou zakončení, což si myslíme, že a i těm klukům jsme to celou sezónu říkali, že tohle je ten směr pro ten moderní hokej. Připravit je nějakým způsobem i v té akademii na to, že třeba za 5 nebo za 6 let na některý z nich přijde čas, aby si prostě ten hokej už dostali pod kůži a vidíme to určitě na mezinárodním poli všude v NHL, že je tam tlak do brány a už dneska málo kdo používá tu odstoupenou obranu. Záleží hlavně na kondici těch hráčů, na přístupu a na zakončení a na bruslení a my jsme to vyhodnotili tak, že ty typy hráčů v tom týmu budeme mít a budeme se i směrem té taktiky ubírat i tím směrem. Ty se přesouváš ke staršímu dorostu, budeš ho trénovat s Petrem Nekvindou. Jak se těšíš na tu nadcházející štaci? Tak já se těším na každou. Vždycky je to určitě nějaká výzva pro toho trenéra a navíc spousta hráčů, kteří nějakým způsobem pode mnou hráli nebo trénovali, tak vlastně přijdou do staršího dorostu, což je i pro toho trenéra trošku jednodušší, protože ty hráči ví, co ten trenér po nich bude chtít, ať už je to o pořádku v kabině nebo v časných příchodech nebo o různé věci, které kolem toho hokeje patří a na které klademe důraz, takže my se na tu sezonu těšíme. Uvidíme, co to s těma klukama udělá, protože samozřejmě spousta z nich dneska už přijdeme do staršího dorostu a už tam bude zařazená posilovna a další jiné tréninky, takže uvidíme a my se samozřejmě těšíme a chceme, aby ty kluci se zase posunuli o ten krok dál, protože se samozřejmě blíží tomu mužskému hokeji a jak už jsem jednou řekl, myslím si, že ten potenciál v těch klukách je velký, ale bude záležet vždycky jenom na těch klukách, jak budou pracovat. Ono na spoustu hráčů má potenciál, ale bohužel, když na sobě nepracují nebo zvolí tu jednodušší cestu, tak samozřejmě to mají pak horší za prosadit mužský hokej. Co je vlastně pro tebe nejdůležitější, co těm klukům vlastně nejvíc vštěpuješ, aby si uvědomili? Ono je to spousta věcí a já musím znovu opakovat, už jsem to opakoval v několika rozhovorech, že nás samozřejmě vychovali ty výborní dneska už starší trenéři, kteří samozřejmě vychovali spoustu hráčů pro NHL a i pro extraligu a myslím si, že spoustu věcí jsem od nich přejal a myslím si, že myšlenka, že když bude mít člověk pořádek na místě, tak ho má potom ve škole, má ho na ledě a má ho v životě, tak si myslím, že funguje a my klademe důraz na to, na pořádek v kabině, my klademe důraz na všechny ty věci, které prostě k tomu hokej mají být a těm hráčům hlavně vštěpujeme, že nejdůležitější pro tu kariéru je to zaujetí v tom tréninku, protože ono nedá se trénovat do středy na půl plynu a pak si člověk myslí, že se vyspí a v pátek, sobotu bude hrát naplno, je to těžký. Většinou ty hráči, a my to samozřejmě víme, že i z vlastní zkušenosti, že se nedá každý trénink vodit na 100%, to prostě nejde, protože jsou k tomu různý okolní aspekty, které můžou být, může tam být nějaká nemoc nebo
cokoliv jiného, ale čím víc ten hráč se snaží v tom tréninku odevzat maximum, tak má potom šanci ten svůj výkon posunout, jak je to, ať je to v herní činnosti, v bruslení, v důrazu. Ono samozřejmě, když se bude trénovat, když to řeknu úplně zjednodušeně, na půl plynu, tak ten hráč bude akorát starší a přijde do další kategorie, ale pokud bude trénovat naplno, tak ty posuny jsou vidět a my jsme se to mohli vyzkoušet třeba i v tom mladším dorostě, kdy jsme ty kluky samozřejmě nějakým způsobem sledovali, jak vypadali na začátku, jak vypadali v půlce sezóny a na konci a musím říct, že ty kluci, kteří trénovali naplno a byla tam převážná většina, tak ten posun udělali obrovský. Ono samozřejmě to nejde celou kariéru dělat obrovský posun, ono už to potom jde po menších kručkách, ale ten přechod, který je dneska z té 8. třídy do mladšího dorostu, který si myslím já je nejtěžší vůbec v té kariéře, tak si myslím, že zvládli velmi dobře a teď už samozřejmě to bude o nich, jak budou k tomu přistupovat a jestli ten posun té kariéry, jak nastartovali, bude pokračovat dál, anebo někomu to bude prostě stačit a bohužel ty kluci ostatní vylítnou nahoru a bude je potom těžko stíhat.